Dámy a pánové, naším dalším hostem je Liberty Simon. Dobrý večer, já mám velkou slabost pro vysoké ženy, ale co je moc, to je moc. Na mě to trošku až zaskočilo, ale máte vysoké podpatky, no, no. Mám vysoké, víte, čo je sranda, že mi veľa žien rozpráva, že sa trošku keby hambia za svoju výšku. Ne, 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 to ne. A mňa to veľmi mrzí. Ne, oni s tím otravujou chlapy, já to vím z domova, že těm vysokým ženám pořád říkají, že jsou vysoký, že jo. A přitom je to krásné. Je to krásný, no, mně se to ohromně líbí. Ľudia přicházejí v různých tvaroch a farbách a... Tak ne, tak ono, samozřejmě, je to krásný, ale zas musíte brát ten ohled, že samozřejmě ty vysoké ženy mají ten půvab, že řada vysokých mužů si libuje, že jim konečně vidí do očí. Mm-hmm. A obráceně, my, co jsme malinko jako menší, tak zase potom těm, že nám do toho obličeje naopak vůbec nevidíme, že jo. To může být problém, ale no. Myslím, že to je právě o tej energii, kterou si člověk za sebou nesie. Já jsem například měla partnera, většinou nerozprávám o svém osobním životě, ale který byl nižší. Nižší, no to ne, tak on je to lepší, když je nižší. A myslíte? Myslím, no pro vysokou ženu je to lepší. Myslím, že o tom, je to právě o tom srdíčku, teda aspoň pre mňa. No tak... Mně to je úplně v podstatě jedno. No, jako, to je jasný, že to je o srdíčku, protože to nemůže být o vejšce, že bych spolu dva chodili, protože mají oba 185, ale... To by se potom těžko hledalo, ty kritérie no, veľa. Naopak je vidět, že to srdce mají opravdový, protože ty vejškový rozdíly jsou jim jedno. Ano. Protože v podvědomí je ten společenský zvyk, že muž má být vyšší. Oni taky některý chlapi to těžko snášejí. S tím vy musíte přicházet do styku. Já to viděl s Ivankou, ona někoho potká, řekne dobrý den, oni skáčou na obrubníky různě a hledají vyvýšeniny, pařezy a hned na to lezou a jsou takový jako z toho nejistý. Já si myslím, že to je právě o tom mužském egu asi trošku. Že jo. A zažila jste to taky tohle? Že ty chlapi tak znervózněj? Ani moc ní, ale častokrát je vlastně otázka, či hrám basketbal, tak já se potom spýtám, či oni hrají minigol. Řekněte mě, to Liberty Simon, to je ale umělecký jméno vlastně. Ne, to je moje osobné jméno. Osobní jméno? Mm-hmm. Je to Liberty? Je to Liberty, jako sloboda. Jo, a to jste si dala jako? Prosím? To jste si dala to jméno? Ne, to jméno mi dala moje rodina v Holandsku. Keď som sa vlastne spojila s ľuďmi, ktorí videli vo mne to, čo som ja sama o sebe nevedela. A povedali mi, že tak ty sa budeš volať Liberty v budúcnosti. Ja som nevedela, čo to vlastne znamená. Aha. A teraz už viem. Ne, pretože ja som ešte pak si říkal, jestli sa má říkať Simon nebo Simon. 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 Mhm. Ale môžete kľudne povedať, čo chcete. No to ale som sa na poslední chvíli řekl, že to řeknu česky. Dobre. Simon. Ja som vlastne Československá. No. No, ale vy pracujete ako modelka? Pracujem ako modelka, ale predovšetkým ten modeling ja používam skôr ako takú nejakú výmenu, pretože keď môžem porozprávať o svojom životnom príbehu a pritom sa odfotiť a možno využiť ten exteriér, ktorý vy považujete za pekný. No nepovažujú za pekné, možno... hotový, že je pekný. Ďakujem. To je vec názoru, ale ďakujem. Tak potom môžem to dobro tak možno posunúť ďalej a tú toleranciu a niečo sa naučiť. Chcete si říct ten kus toho svojho príbehu? Veľmi rada. Tak prosím. Narodila som sa ako dieťa. Častokrát sa ma ľudia spýtajú, či som sa teda narodila ako chlapec, ale rodíme sa ako deti a rodové úlohy sa potom naučíme postupne. A Liberty je v podstate to, že moja rodina a moji priatelia mi uverili to, kým naozaj som, že som naozaj ženou, aj keď to telo možno niekedy tak pekne nevyzeralo. A teraz, keď už pekne vyzerá, tak sa snažím to dobro posunúť ďalej. Tady máme fotku z vašeho detství. Áno, áno, to je moja prvá ryba, ktorú som chytila s tým dobrým tatom. To bude slovo tohto rozhovoru. Môj prvý zubáč. Tu som ešte bola teda trošku v inom prevedení. No, ale to je niečo, ja neviem, jestli to znáte, ja som videl takovej seriál, to sa jmenuje Transparent. Mm-hmm. To je váš příběh vlastne. Ano. Je to človek... Dá se říct zjednodušeně duše v jiném těle.
Tak. Že jo, nenáležitým tělem. Duše toužící po jiném těle nebo patřící do jiného těla. Tak. Což se mi zdá jako naprosto legitimní a nedá se na to nic namítnout. Takže nebo nedá se vůči tomu něco říct. Ale může to být docela namahavý pro tu osobu v rámci jejího postavení v té společnosti a tak dále. Tak to si umím představit, že to určitě je docela těžká cesta. Je to náročná cesta, keby som práve nemala okolo seba svoju rodinu a svojich priateľov, tak neviem, či by som a svoju komunitu, neviem, či by sa mi to tak krásne podarilo. Pretože my sme sa ako kedy naučili, že tá inakosť, aj keď nemusí byť práve tá transrodová, môže byť farby, môže byť vierovýznania, je ako keby niečo zlé. Ale ono je to práve devízou. Ono je to práve to, že sa naučíme o sebe niečo. Lebo ak chceme niekto úspešnú firmu napríklad, tak si okolo stola zavolá Róma, ženu, rozvedenú ženu, každého, aby vytvoril lepšiu spoločnosť. A pokiaľ ľudia môžu o sebe slobodne rozprávať, tak je to produktívnejší svet. No tak to už je trošku moc na mne, že bych si zval takhle, to takový, jako, že bych organizoval poslední večeři páně, na to mě neužije, ale mám naprostý respekt a zejména taky proto, že jsem viděl tenhle seriál, to pro mě bylo velmi poučný. To je skutečně, jak si skoro se to dá připodobnit k pohádkovému zakletí, že jo, že ten člověk, nebo aspoň tak jsem to z toho vyčet, a je to legitimní, že ten člověk touží, nebo ta jeho duše po jiném těle a je to samozřejmě v rámci společenských zvyklostí a všeho problematický, protože se na to kouká jako na anomálii, nemusí proto být pochopení toho okolí, můžou říkat, my tě vyléčíme a podobně. Tak to asi myslíte, když říkáte, že to je těžký, ale vám v tomhle rodina pomohla, ne? Velmi. Veľmi, oni práve mňa vždy videli to, čo som bola, pretože už ako dieťa som sa vlastne hrávala, okrem teda rybačky, na ktorú stále rada chodím, som sa hrávala vlastne s barbinami, ale chodila som aj na karate. Preto ja si nemyslím, že práca by vôbec mala byť rodovo rozdelená, naše záujmy by nemali byť rodovo rozdelené a ľudia by nemali byť rozdelení. Lebo keď to tak začne, potom to môže skončiť veľmi smutne a to vidíme. No, tak vidíme všade okolo, ale možno to zmeníme týmto rozhovorom. Ne, tímhle rozhovorem to určitě nezměníme, já vím, že ale je to dobrý rozhovor taky, protože vy říkáte svůj osobní příběh a osobní příběh má vždycky jinou váhu, než vyprávět o někom. Určitě. No a pak jste vynikající příklad vašeho příběhu, protože je to příběh šťastný. Je to šťastný. A je krásný. Ale zároveň je velmi privilegovaný, protože v moje práci mi vlastně v Lige za duševné zdraví a pre UNICEF a vlastně na mojich sociálních médiách mi stále píšu rodičia, transrodoví ľudia, ktorí nevedia, kam sa otočiť, ktorí nemajú takú rodinu. Ne, to myslím, že můžete udělat hodně užitečný práce, že můžete pomoct těm lidem s tím problémem, ale ta doba začíná být trošku jiná v tom, že se to akcentuje natolik, že to je někdy kontraproduktivní, protože se někdy dává, a to nemyslím teď ani tady ten lidi, kteří procházejí tou tranzicí, ale to, že se akcentuje například nově rasismus a tak dále, tak ho to nakonec spíš přinese. Ten boj proti rasismu, když ho nevedete dobře, tak rasismus způsobíte. No a myslím si, že všechny tyhle ty věci si lidi mají řešit, mají si pomáhat takhle, ale nesmí se to takzvaně zaktivizovat nebo spolitizovat. Hovoríte velmi správně, já jsem právě začala. Já většinou tady takhle mluvím. Proto já jsem vlastně rozprávala s Adel Vincovou, která mi pomohla se dostat možná i právě na tohoto kresla. A nám se velmi páčí ten středný prut, taky ten nerozhodnutý, protože my si myslím, že obě dvě uvědomujeme, nechcem teraz hovorit za ňu, ale já si uvědomujem, že pokud vytvoříme jednu vlnu odporu proti tomu druhému, tak stále budeme bojovat. Ale rozdělovat společnost a vytvářet války a konflikty. Ale pokud dokážeme porozprávat, já mám velmi rada lidi, kteří nechápou transrodovosti a lebo ja som jej sama nechápala na začiatku, tak ako im to môžem vyčítať a ako môžem ich z toho osočovať. Môžeme úplne iné problémy, ale pokiaľ si dokážeme sadnúť a porozprávať sa, tak dobře, ale teďka mňa ale Liberty, řekněte, kolik let to trvalo, ta tranzice od toho okamžiku, kdy ste se pro ní rozhodla, po okamžiku, kdy ste si řekla? Ona trvala takmer celý život, pretože ja som to vždy vedela, ale nemala som na to správny slovník. A nechcela jsem zklamat svou rodinu. Nechtěla se zklamat rodinu. No to chápu. Bála to je taky toho trauma vlastně. Určitě, lebo právě to, že čo si o společnost myslí o trans ľuďoch, to je to, čo musí ty mladí ľudia prekonať, kým urobia ten krok a kvázi sa, velmi nesprávné slovo, priznajú s tým, kým naozaj sú. No, nepřiznajú je divný slovo. Ano. Ano, ale vy jste se rozhodla to oznámit rodičům kdy, nebo jak to bylo? V 30. Až. Ve 30. Já jsem se pozerala do zrkadla. No.
V 30 a vlastně těch 5 rokov to čakalo. Teda a vy až v 30 jste se rozhodla pro tu tranzici, nebo jste ji oznámila? Tomu nerozumím. Já jsem o něj už tak věděla možno od 26. Hmm. Ale ty 4 roky byly velmi také plné samoty a také duševné možno nepohody. Jo. Kým jsem si povedala, že tak toto jsem naozaj já. No, ale já tomu nerozumím. A ve 30 jste se rozhodla, nebo ve 30? V 30 jsem se rozhodla, že naozaj už nie je cesty späť, protože to je ten taký, to je velmi silný pocit, že ten predošlý člověk, já jsem ho mala velmi rada, ale věděla jsem, že pokiaľ ostanem v té ulici a ten motýl se nestane, tak ten život nebude pokračovat. Ano, takže ve 30 jste se rozhodla pro tu tranzici? Mm-hmm. A ta trvala jak dlouho? 5 rokov. 5 rokov. To je taky náročný, ne? Velmi, velmi, po všetkých stránkách. No ale stálo to za to, ne? Určitě, to štěstí je neopísatelné. No to je krásný. Ďakujem. No děkujem, my taky děkujem, protože jsme se o tom něco dozvěděli. Ono totiž tím, když se to takhle přemílá hodně a dostane to ten politicko-aktivistický šmak, tak se to tak, jaksi, stane se z toho klišé a lidem to pak leze na nervy, protože se to všude opakuje a vlastně nevědí, co si pod tím mají představit. Přesně, a transrodovost je úplně obyčajná věc, to nejsou vůbec speciální lidé. Ráno vstanu, dám si kávu, dám pusu mému labradorovi a idem do práce, platím daně a můj život je úplně obyčajný. A potom se ztratím v lese, aby jsem mala pokoj v tohto světa. To bych nikdy ani nepojal, takový podezření, že jsou jiný, ale ne, ono se někdy ta společnost, což zase musíte trošku pochopit, no tak ukáže, to je rozmar. On každý nemá takový příběh jako vy. Někdo má jiný pohnutky a někdo má jiný důvody a pak zjistí, že to nebylo to štěstí třeba taky, že jo? To štěstí určitě není iba pre mňa, iba v moje identitě. Je to o těch lidech, kteří jsou okolo mě. Je to hlubší věc jako iba. No ale někdo se nakonec to necítí šťastný. I takový případy jsou. Může být. Hmm? Štěstí má veľa aspektů, si myslím. No. Já teda zatím zůstávám. Ostaňte. Já už to dojedu v tomhle tom. Dobré. Ta duša se nevím. Liberty Simon. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi příště na shledanou v divadle Bez zábradlí a mějte se krásně.